Druhá část dnešního programu. A nyní předkládám základní informace. Podstavové informace. Basic information. No a můžeš mi tady nějak popsat, co je? Tak já to jako úplně přesně taky nevím. Tak tam to bude asi hrad, ne? Nebo zámek spíš. Krumlovský. Hrad, no, za ním jsou ty zámecké zahrady. A dole je ještě něco zvláštního? Já si myslím, že to náměstí bude spíš tím směrem, kterým jdeme teda. A pak za tím hradem. Že to bude nalevo, jo? No, za tím takhle. Právě se nacházím na hlavním náměstí v Českém Krumlově. Město je spojeno především se dvěma českými šlechtickými rody, nejprve s rodem Rožmberků, poté s rodem Schwarzenberků, kteří zde vládli. Po levé straně je potom renesanční radnice z druhé poloviny 16. století. Před sebou máme Českokrumlovský zámek, který je po Pražském hradě druhý nejrozsáhlejší. Název města Český Krumlov pochází z německého výrazu Krumme Aue, neboli v češtině Křivý Luh. Patrně jde o narážku na zakřivený tok řeky Vltavy v místě, kde se město nachází. V praxi se tak používal český název Krumlov, německý Krumau i latinský Krumlovia. Název města byl poprvé zmíněn v listu Přemysla Otakara II. Z roku 1253, ve kterém bylo uvedeno jméno Vítek z Krumlova. Město Krumlov bylo vystavěno postupně ve dvou etapách. První etapu zahrnovalo podhradí na levém břehu řeky Vltavy, takzvaný Latrán. Zde bydleli lidé, kteří sloužili na hradě nebo pracovali jako řemeslníci pro Vítkovce. Druhá část města na pravém břehu Vltavy byla založena později jako obchodní osada. Ta se nazývala Staré město. Roku 1302 vymřela krumlovská větev rodu Vítkovců a Krumlov se stal sídlem rodu Rožmberků. Rožmberkové během následujícího období dokázali vybudovat nezvykle rozsáhlé a vlivné panství. Pro toto panství se vžil název Rožmberské dominium. Ve městě se rozvíjel obchod, došlo na přestavbu hradu a za Petra I. z Rožmberka byl vystavěn kostel svatého Víta. Během 14. a 15. století Krumlov nabyl takového významu, že se Rožmberkové mohli protivit i českému králi. Časté oponování dosáhlo svého vrcholu v roce 1394 až 1402, kdy byl na Krumlovském hradě vězněn sám český král Václav IV. Na sklonku 14. a počátku 15. století ovlivnilo město Krumlov období tzv. Krásného slohu. Tato doba byla pro českou kulturu a české umění velmi významná, protože právě v této době se Praha a Čechy stávají jedním z těch hlavních kulturních a uměleckých center celé střední Evropy. Odtud jsou v kulturním smyslu ovlivňovány také okolní země. V období Krásného slohu vznikají nádherné půvabné řezby a kamenné sochy zachycující velmi často podobu Panny Marie s malým Ježíškem, ale nemusí to být postavy výhradně Madon, můžou to být i světice jako například svatá Kateřina. Jednou z nich je i socha Krumlovské Madony, která se stala vzorem pro další sochy. Jedná se o sochu vápencovou, která vznikla v závěru 14. století.
Dnes ji můžete vidět ve Vídni v Kunsthistorisches Museum. Na ní potom navazuje plzeňská Madona, kterou možná vytvořila stejná dílna. Tu dnes můžete vidět v kostele svatého Bartoloměje v Plzni. Další sochu nalezneme v Jihlavě. Pro toto období je typické líbezné zobrazení Matky Boží a naznačení niterní vazby mezi ní a Ježíškem. Všechny sochy mají také krásně naznačené esovité prohnutí těla. Je to taková zvláštní, velice elegantní půvabná dynamika. Do skupiny krumlovských Madon patří o něco schématičtější dřevěná Madona z Kružlové, uchovávaná v Krakovském národním muzeu, a dále také Madona ze Salzburgu. V době husitských válek byl v čele dominia Oldřich II. Z Rožmberka, který se pomocí obratné diplomacie zasloužil o klid na svém území. Dokázal tak vytvořit podmínky pro další rozvoj od druhé poloviny 15. století, který zahrnoval nové typy podnikání jako zakládání rybníků, těžba drahých kovů nebo pivovarnictví. Tento nebývalý rozvoj však netrval věčně. Vláda Rožmberku v Krumlově skončila v roce 1601, kdy Petr Vok z Rožmberku prodal Krumlov císaři Rudolfovi II. Habsburskému, aby se zbavil většiny svých dluhů. Za 30leté války získal Krumlov rod Eggenbergů a později ji získali Schwarzenberkové. Ti podporovali kulturní a hospodářský rozvoj města. Nicméně poté, co Jan Adolf II. Ze Schwarzenberku přesídlil začátkem 19. století z Krumlova na zámek Hluboká nad Vltavou, stavební rozvoj zámku a města se prakticky zastavil. Městu Krumlov, které se nacházelo mimo hlavní dopravní a obchodní cesty, se také vyhnula rozsáhlá industrializace a právě díky tomu si zachovalo svoji historickou tvář. Město znatelně zasáhla první světová válka v letech 1914 až 1918. Mnoho mužů z Krumlova padlo na frontě a město samotné muselo financovat zakládání místních vojenských lazaretů. Postupem času rostla nespokojenost s válečnou politikou Rakouska-Uherska a v roce 1917 pak došlo ke 3 společným dělnickým demonstracím Čechů a Němců. S blížícím se koncem války vznikl ve městě Český národní výbor, který začal připravovat připojení města k plánované Československé republice. Naopak místní Němci vyhlásili tzv. Šumavskou župu, německy Böhmenwaldgau, s hlavním městem Krumlovem, která se měla připojit k Rakousku. Po vzniku samostatného Československa bylo 29. listopadu roku 1918 město bez boje obsazeno nově vzniklou československou armádou. 30. dubna roku 1920 byl výnosem ministerstva vnitra změněn název města Krumlov na Český Krumlov. Většinu zdejšího obyvatelstva tvořili čeští Němci. Češi ve městě tvořili přibližně necelou čtvrtinu obyvatelstva. Po Mnichovské dohodě se Český Krumlov stal součástí německé třetí říše v rámci župy Oberdonau, jehož hlavním městem byl hornorakouský Linec. Název Český Krumlov se změnil zpět na původní Krumlov. Místní Češi se během této doby stali občany druhé kategorie a používání českého jazyka bylo zakázáno. Během druhé světové války nedošlo k poškození města. Krumlov byl v roce 1945 osvobozen americkou armádou. Po válce došlo k odsunu německého obyvatelstva a z Krumlova se tak stalo kompletně české město. Zároveň město opět získalo přídomek český. V roce 1947 byl krumlovský zámek Schwarzenbergům znárodněn na základě zákona Lex Schwarzenberg. Během následné komunistické diktatury v letech 1948 až 1989 zažíval Krumlov další turbulentní časy. Na jednu stranu byl Český Krumlov v roce 1963 prohlášen za městskou památkovou rezervaci, ale na druhou stranu se městu nevyhnula srpnová okupace československá armádami Varšavské smlouvy z roku 1968, proti níž místní obyvatelstvo protestovalo. Zároveň tehdejší československé úřady až do poloviny 80. let zanedbávaly památkovou péči ve městě i na zámku. Až po pádu komunistického režimu v roce 1989 se Český Krumlov dočkal plnohodnotné podpory státu. V roce 1992 byl zámek i město Český Krumlov zařazen na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO a v současnosti patří mezi nejnavštěvovanější místa v České republice. Krumlovský zámek dnes, stejně jako zámek Hluboká nad Vltavou, vlastní český stát, tedy Česká republika. Rozlohou je zámek Český Krumlov druhým největším památkovým objektem v České republice hned po Pražském hradě. Každý rok se pak ve městě konají tzv. Slavnosti pětilisté růže, které připomínají vládu rodu Rožmberků. Před touto Budějovickou bránou došlo
na začátku října roku 1938 k největším bojům mezi sudetoněmeckým Freikorpsem a československou armádou. Právě jsme na cestě k zámecké zahradě. Jak se nazývá hlavní dominanta? Útočné hlediště. Tak přesně tam jdeme. Tohle má být to otočné hlediště. Takováhle opičárna. Tak kvůli tomuhle jsme sem šli. Nechápu. Pokud nepůjdete na žádnou prohlídku tak jako my, tak se dá Český Krumlov i Hluboká nad Vltavou stihnout za jeden den. Pokud však ano, doporučujeme si zajistit alespoň 2 dny. A ten druhý. Právě vyjíždíme z Českých Budějovic a přesunu se přes Prahu až do Slezska. Tam si chvíli odpočinu a pak vyrazím do Polska.